Jak se stavíte k různým typologiím nebo, jak to laici říkají, škatulkováním, kdy mohou pomoci být pomůckou a kdy naopak škodí? Využívám. Já určitě využívám typologie při školení. Vycházím z transakční analýzy. Těch typologií je mraky. Barevná typologie, živly, sangviny, cholerik a tak dále, ale oni se vždycky setkávají na stejných věcech. Ve většině případů můžeme říct, že v typologii diktátor je červený typ a podobně. Oni poslouží, krásně poslouží, můžete se orientovat v těch komunikačních situacích. Nikdy ale nesmíte vzít jako dogma, protože v momentě, kdy si někoho označíte, to je diktátor, to je dominantní typ. Celou epizodu najdete na našem YouTube kanále, kde nám zároveň můžete pomoci přihlášením k odběru. Děkujeme za vaši podporu.